Takže ahoj, my jsme kapela Je na Malinách, zdravíme své fanoušky i své budoucí fanoušky. Právě jsme odehráli super koncert v Jílovém u Prahy, kde jsme hráli v základním kole skutečné ligy. Jestli postoupíme dál, to uvidíme. Držte nám palce a třeba se v dalších kolech uvidíme. Nicméně uvidíme se i 22. června, kam vás srdečně zveme, to budeme hrát v Libušíně. Takže děkujeme moc a mějte se krásně. Ahoj!